organizace vyzývá k aktivnímu boji s nákazou. Držet lidi doma je sice získávání času, epidemii to ale nezastaví. Doporučujeme 6 hlavních kroků. První je expanze vyškolit a rozmístit zdravotnické pracovníky, druhý zřídit systém, který umožní zjistit všechny případy onemocnění, třetí zvýšit kapacity testování, čtvrtý zřídit zařízení, kde je možné izolovat pacienty, pátý vypracovat způsob, jak zjišťovat kontakty k karanténě a šestý koncentrovat síly všech vlád na kontrolu nemoci COVID-19. Europoslanci se dnes